Nebelvír. 3, 4. My jsme Marta Kouzelník, hrabý čestný bojovník. Zlatou musí vyhneme, pro Boha si dojdeme. Nebelvír, Nebelvír, za světový vír. A nečom to je vír. Děkujeme, Nebelvíru. Další na řadě je... Kruvál. 3, 4. Kruvál! Děkujeme za krásnou verzi. Nyní Havraspár. 3, 4. A, B, E, A, S, T, A. Bojíte se Havraspáru, pohádací Havraspáru. Odejde parto náš, velký zrkej máš. Modrá? Je dobrá. Děkujeme. A nyní Mrzimor. 3, 4. My jsme dobří bratři, jdeme si vždy proti. Jdeme proti košeta, smetem vás jak koteta. Naší kolej chrání mě, starý dobrý duch Oldřich. Pak nás vedou profesoři, se kterými se nám daří. Naše barva oranžová, jak kravata a hrydová. Hrdý je za hor, my jsme mrzí hor. Krásnouky, krásnouky, rozstančíme svoje.